tady fakt nic není. A co vám tam chybí? Nějaký háček, protože smlouva bez háčku je, co? Smlouva bez háčku. Háček je dobrý, háček zaháčkuje. No je pravda, že mě jste si zaháčkovali pěkně, ale vám to takhle nepřijde lepší. Není tam háček. No. U nás háčky nehledejte, hrajeme fair. A to rozhodně není jediný rozdíl mezi námi a vaší starou bankou. Airbank i banku můžete mít rádi.